musí jít do lesa a nespěla houdy. A kaže? A šli do lesa No. a sbírali ty jahůdky a šli pořád daleko, hluboko jako do lesa, až ty jahůdky nazbírali. Ale zabloudili, viď? A byla tma. No a oni se papají. Cože? To se papají. No, taky no. Propali, jo. Ale museli najít světýlko, jak se dostat z toho lesa. Že? A co udělali ty? Ten mísek. Vylez na strom. No, a přijela tam nedělí takové stěkýko. Světýlko. A on tady jde, to bude, Vašinko, tady jde stěkýko, to bude mít tady jsme, a to je naša houbka, a to byla šela paní. Celá strom. A to se květe. A oni si vzali každý jedný perníček. A když ho utrhli, tak vylezla baba, viď? A říká, co říká? Dostaneme paníše. A ty říká, to nestřetíšek, to na to baba jako škola, koukáme se. Na televizi. No, a ona od té jede peníšek a ona hrdesí a říká, dostaneme opět peníšek. To ona skoro hrdela, ta ona hrdela. Chytla takhle, viď? No, A co udělali? ona jde se takové komory a ona nemůže jíst. Nemohli vylízt. Ne. A bude Ona tam, je krmila. no sama. Krmila je, aby přibrali, viď? Aby byli tlustý. A pak jim museli ukazovat prstíky, jestli už jsou dost tlustý. No, A kdo ho měl tlustý? Heníšek. Jeníček. A co udělala baba? Neheta. Chytla ho No. a chtěla ho upít z peci. Ten se vede a on nete se tu babiaku, on se hedet a dá do pese. Dali do pece, No. utekli. Uteky nikadu. Ano. A co ta baba? Baba nasko hesa a kakej se říká. A klekánici řekla, No. že když uvidí někde venku zlobivý děti, ať jí je přinesou a ona si je upeče. Jo, A protože je dodnes ještě v lese, je, daleko v lese. jo. Tak. A se tata napojitý se ta škoje jsme my. Je to... My. Do pases. Šuši. A řekni, a zazvonil zvonec a pohádky. A na něho nestejvá koles. A řekneš teď ještě o tom medvědovi a zajícovi? Jde. Já? Já to nevím. Tak řekni o kořence. Tak o řepě to umíš. To umíš, to je pěkný. O řepě, jo, tu já neznám, Jiříku. Řekni mi, já ji neznám tu o té řepě. Tak jo. Tam bude redesek a ještě babička. Jo, jsi se moky. No, to nevím. Ty jo. To já to potřebuji. Ne, já tu taky dostanu. Povídej, povídej. Byla a ona hosta tak hedíka. Řepa. Jsem. No, a jde tam a babič my se hedíka tam my se. Tato asi nosou fatáno. Tak, vzala babičku a on se pomohl a ona letěla posade. Ven. Tato to všechny. No a tak zavolali na pomoc vnučku. Jo. A táhli, ale ta řepa pořád nechtěla ven. A tak zavolali na pomoc pejska. Píska. A chytli se, táhli, ale řepa pořád nešla ven. A tak zavolali na pomoc kočku. A kočka chytla pejska, pejsek vnučku, vnučka babičku a babička dědu. A táhli, ale řepa pořád ne a neven. A tak zavolali koho? Kusku. Myšku. Myšku. A myška je takhle všechny chytla a zatáhli za tu řepu
až ta řepa najednou vylezla. A byla obrovská, jako důl. A tak si z ní každý uříznul kousek a vzal si ji do svého domečku. Mají. No a kam si odnesli všechny zvířátka? Já nevím. Myška do díry, kočka do plíšku, pes do boudy. To bude. A vnučka. Ponesa tatinkovi a mámě. A ono neste tak jako nesou. A to je nesou. Jsem hes a baba pleka. To už ne. Kdo jako? Ani jako, to už jsme vyprávěli, ne? Ne, ne. No, ne. Tak zaspíví Božka. Oho, Božka. co to je? Dáte Božka. Synku spají. Znáte Božka. Šikulu. Zpívej. The bike switches, yeah. They all new. Yeah, we got Ano. to Máš. That's a good job, man. It's not finished all Yeah. for now. The plaster. Isn't it? Neznal That's vaši. good, yeah. See the shape. Yeah. To tak hezky zpíval. Good at But it. I always this all. Tak zpívej, no. Is it? He's not somewhere else. And I always talk to him like, you To zpívej prší, didn't prší. know enough work today. Dobrá, Nikoli. Let's start this one. Ty máš kapesník, ne? Ne. To je si.